vítám vás u dnešního tréninku pro začátečníky. Dneska budeme mít 6 různých cviků, pojedeme ve dvou sériích. Bude s náma cvičit Áďa, takže já vám nejdřív ukážu, jaký cviky pojedeme. První bude motýlek, kdy bude koleno a loket protilehlý k sobě. Znamená tímhle tím stylem, koleno se dotkne lokte, taková rozehřívačka. Druhý cvik budou dřepy a koupy spojeně, to znamená, půjdeme do dřepu, pojďte vždycky dozadu, aby koleno nešlo před špičku, to znamená, jdeme dolů a nahoru půjdeme výkop. Dolů a výkop. Dolů, výkop. Dolů a výkop. Perfektní. Třetí cvik bude zvednutí celého těla. Ležíte na podložce. Teďka si představte, že v ruce držíte třeba vodu, která se na vás nesmí vylít. Tu ruku se budeme snažit pořád držet takhle nahoru. Jakýmkoliv způsobem se zvednete, já to dělám, když pokročím nohu, upřu se o ruku a zvednu se. Pak jdu stejně zpátky, kdy pokročím nohu, upřu se o ruku a lehnu si. Ale jak to budete dělat, je na vás. Hlavní je, aby ta ruka pořád směřovala nahoru, i když jdu směrem nahoru, i když jdu směrem dolů. Perfektní. Další cvik je spor, kdy zase držím na rukou a nohy půjdu od sebe a k sobě. Od sebe a k sobě. Pokud jste úplně začátečníci, tak vám tohle bude dělat problém. To znamená, snažte se držet v rozporu tak, že dáte zady dolů a vydržíte jenom v téhle pozici. A nebo pokud jste mírně pokročilí, tak se opřete o špičky. Chvilku zvedneme kolena, což je těžší. Dávejte pozor, ať nemáte zadek vystrčený ke stropu, aby byl vždycky v rovině. Ruce jsou pod ramenama, není to ani tohle, ani tohle. To znamená, koukám přesně, hlava je mezi dlaněma a v téhle pozici se budu snažit vydržet co nejdíl. Po případě klesnu nohy na podložku, zase se vrátím. Ty pokročilejší budou nohy od sebe a k sobě. Perfektní. Další cvik bude na zadek, kdy jsem na všech čtyřech, ruce jsou zase pod ramenama, na šířku ramen, kolena jsou taky na šířku boků. Zvedneme nohu, máme flexovanou špičku, to znamená mám udělanou fajfku, zvednutou nohu a snažíme se jít nahoru a dolů. A nemělo by to být tohle, takové prohýbání, ale ta noha je nahoře a dělá jenom krátký pohyb nahoru a dolů. Měli byste cítit jížďové svaly v téhle oblasti. To stejně potom půjdeme na druhou nohu, budeme to střídat po 25 sekundách. A poslední bude výdrž na loktech a půjdeme dopředu a dozadu, dopředu a dozadu. Zase pro vás větší začátečníky platí to, že se budete snažit vydržet v téhle pozici, případně si klaknete a zase se do ní vrátíme a klakneme si podle vaší úrovně. Perfektní. Takže, a jděte za mnou. Ahoj. Jdeme cvičit. Perfektní, já pouštím stopky a jdeme na to. Takže začínáme tím motýlkem. Takže, do kříže, perfektní. Hop, hop. Snažte se co nejrychleji. Držte vaše tempo. Perfektní. Neklejte se nikam dolů, koukejte nahoru. Měly by se ruce a nohy potkávat někde ve středu. To znamená, nemělo by to být překrucování nějaký. Výborně. Ještě 2 sekundy a pauza. Super. Půjdeme dřep a výkop nejdřív. Ještě chvilku. Pauza, výborný a jdeme na to. Dozadu do dřepu a výkop. Dozadu a výkop. Dozadu a výkop. Super. Dozadu a výkop. Dozadu výkop. Dozadu a výkop. Pojďte. Perfektní. Raz, dva. Raz a dva. Raz a dva. Raz a dva.
Dozadu a výkop. Dozadu a výkop. Dozadu, výkop. Ještě. Výkop. 3, 2, 1 a pauza. Výborný. Teďka budeme zvedat celé tělo. Leží na podložce. Ruka je nahoře. A jdeme na to. Zvedám se. A dolů. Výborný. Zvedám se. A dolů. Pořád se snažte tu ruku držet nahoru. Držte se. Perfektní. Na stejnou, ve druhé sérii změní na ruce. Výborný. Další cvik bude mít živé spolu hypru od sebe. Jsme na rukou a jdeme od sebe k sobě. Od sebe k sobě. Od sebe a k sobě. Od sebe k sobě. Od sebe k sobě. Od sebe k sobě. Začátečníci zase výdrž na kolena a výdrž. Na kolena, výdrž, na kolena a výdrž. A my jdeme trošku pokročilejší od sebe k sobě, od sebe a k sobě, od sebe k sobě. Držte ruce pod ramenama, zadek dolů a ještě 15 sekund. Výborně, super. Ještě si chvilku odpočiňte. A zase se vrátíte zpátky. Perfektní pauza. Teďka půjdeme na ten zadek. Výborně. Znamená se na čtyřech. Ruce jsou pod ramenama. Nohu nahoru, flexu špičku a nahoru. A dolů. Perfektní. Výborně. Tak si ulehte na chvilku tu nohu, povolte a zase zpátky nahoru. Výborně. 4, 3, 2, 1. Pauza. Výborný. Tak a poslední. Jdeš na lokte. Ještě jdeš na lokte. Dobře. A půjdeme dopředu a dozadu. Dopředu a dozadu. Jenom takový mírný pohyb. Špičkami si pomáhám, výborně. A dozadu. Dopředu. Dozadu. Dopředu. Dozadu. Zase můžete si kleknout. Vrátit se zpátky. A je to stejné. Výborný. Ještě 15. Výborný. 15 sekund.
13, 11, 10, 8, 6, 5, 3, 2 a pauza. Výborný. Půjdeme dřep a výkop. 3, 2, 1 a jdeme na to. Dozadu a výkop. Dozadu a výkop. Dozadu a výkop. Dozadu výkop. Snažte se opravdu nejít přes ty špičky. Kolena jsou pořád, ale za špičkama. Výborně. Pomůžete si rukama, tím to vyvážíte. Ještě 6 sekund, 5, 4, 3, 2, 1 a pauza. Výborný, zvedání celého těla. Na druhou ruku, teďka půjdeme na levou. Tak a jdeme na to. Bude totiž to skoordinovat, že jsme se na něco zvykli, ale zvládneme to určitě. Výborný. Pořád pár ruka směřuje nahoru. Já si dám nejdřív nohu, pak se opřu o ruku a jdu nahoru. Výborně. A zpátky. A nahoru. A zpátky. A nahoru, výborný, a zpátky, super, pauza, jdeme rozkročení do široka, vrátíme do výdrží a jdeme od sebe k sobě, od sebe k sobě, od sebe a k sobě, perfektní, ještě a raz, a dva, a tři, a čtyři. Pozor, tady u toho mám hodně tendenci stáhnout se dozadu. Hlava bude pořád mezi zápěstím a koukám dolů na ruce, to jsou pod ramenama. Od sebe, sobě, raz, a dva, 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 raz, a dva. Vydržte, když tak se vraťte na kolena a pojďte zase do výdrže. Výborně. Ještě. Pauza. Super. Perfektní. Teďka půjdeme na zadek. To znamená, jsme se na všech čtyři. A jdeme na to. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Raz, dva, tři, a změna. Perfektní, druhá noha. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Raz, dva, tři, pozor, neprohýbejte záda, pět, 6, 7, 8, 9, 10, ještě, perfektně, vydržíme to, už tam budeme, a pauza, výborně, a vydrž poslední cvik, jo, můžeme zapračit, perfektně na obdech, a jdeme dopředu a dozadu, výborný, perfektně. Zadek nízko, když to nepůjde, pojďte na kolena, pojďte zpátky a přidejte se k nám. Hlava kouká dolů. Pořád se posuneme jenom dopředu a dozadu. Výborně, aktivně, nevypřibřeji naší skurame. Perfektní. Ještě vydržte, pojďte na kolena, když tak. A zpátky.
ještě. To je ono. Vydržíme. A pauza. Super. Je to za náma. Jste nejlepší. Děkujem za trénink.